Nogina v letehru v Barceloně představilo také novou edici svých smartphonů nazvanou L-Style, což je v podstatě prozatím edice tří telefonů, které se jmenují LG Optimus L7, L5 a L3. My máme před sebou ten nejvybavenější L7, ale pokud si myslíte, že bude konkurovat třeba takovému Optimu 4X HD, tak tomu tak není. Dá se říct, že tato designová L-Style edice vykrystalizovala z úspěchu také docela stylového LG Optimus Black, přidala k tomu pouze jakési vlastnosti, které potom jsou společné všem těm telefonům, ať už je to L3, 5 nebo 7, a to je kovový rámeček, který vidíte podél těla. Je to také ta L linie, ze které právě vychází myšlenka, že telefon vlastně bude mít hrany ve tvaru L, takže proto L Style. No a také velmi, velmi nízká tloušťka, zvlášť u toho zatím největšího modelu, který tu máme, L7, je to pouhých 8,7 mm na tloušťku, takže telefon je opravdu velmi útlý. Co se týče hmotnosti, tak opět patří v těm lehčím, a to také proto, že plast je přece jenom většinový materiál na povrchu tohoto telefonu, i když je zde tedy ten kovový rámeček. V tomto případě je zde 5-megapixelový fotoaparát, umí automaticky ostřit, má LEDku. Procesor uvnitř toho telefonu je jenom jednojádrový, má gigahertzový takt. A to jsou vlastně údaje, které jsme doposud o těch nových L-kách nevěděli. LG se s nimi nechlubilo, protože je jasné, že primárně necílí tyto telefony na uživatele, kteří by šli po co nejvyšším výkonu, ale právě po těch uživatelích, kteří hledají design. Běží nám zde už Android ve verzi Ice Cream Sandwich, a pokud si koukáte třeba na videa těch čtyřjádrových Monster telefonů, které byly letos představeny, tak vidíte, že už tady při pouhém procházení prostředí je patrné, že přece jenom to jedno jádro, ne že by bylo na Ice Cream Sandwich úplně málo, ale ty odezvy nejsou zkrátka tak bleskové, jak jsme viděli třeba u toho čtyřjádrového telefonu. Jak už jednou jsem řekl, vůbec to nevadí, protože tenhle telefon je přece jenom stylový a spojuje spíše takové užitečné funkce, respektive funkce, na které není potřeba tak velká výbava. Chybí nám zde i mechanická spoušť na foťák, máme zde mikro USB, na levé straně pouze tlačítko na regulaci hlasitosti a zvršku můžeme telefon vypnout, případně do něj připojit sluchátka, kde v tomto případě je opět nějaký ten ochranný mechanismus. Takže tak to vypadá ten nejlépe vybavený LG Optimus L7 a jeho sourozence L3 a L5 si můžete prohlédnout na www.mobilmania.cz.